Nebudu vědět. Takový fikus. Nevím, no, ale jako fandím Spartičce, no, kdyby jako se dostal do vyřazka. To doufám. No, uvidíme, co tam vymyslej. Chlapci, oni mají jako dobrý zápas poměrně na Ale to, ti co tam říkám, že největší tutovka na výhru UCL je sportovní klub Slovan Bratislava. Tak to vůbec. Tutovka byla i Barca Monaco, vole. Tutovka Slovan Bratislava vyhraje, ti říkám. 35-1 s Celticem, ale tak to je, že jo, poprvé v UCL, kámo, co se stane. Co se stane? Ale když Sparta byla v Champions League, ne? Vole, teďka No, někdy. před 19 lety naposled. A jo, já to mám furt prohozený s tou Viktorkou, jak byli v té skupině smrti těžký, vole. To byla Slávě, ty Viktorko. No, Viktorka předloni. Slávě, vole, tady hrál na Edenu s Barcou. Jo. No jasný, ale Viktorka byla v lize mistrů a měli... No, ale skupinu smrti měla Slávě. No, ale jo, ale Slavia nehrála ligu mistrů, ne? No, Hrála. Která hrála. jasně, a ta Viktorka byla... Viktoria... Poznaň... Ty jsi Viktor. UCL 2023. No, tam měli Barcu, Milan, Bayern ve skupině, že jo. To už je taky 2 roky zpátky, no. A Jak jsme ale skupinu smrti měla Slávě s Barcou, tým s BVB a ještě s něčím. No jasný, no ale tady to 22, že jo, tak měli Barcu, Inter Ale a to byla Bayern. koruna bez tak. To nikdo nehrál. A jako jediný dali gól Bayernu. Ten teda gratuluju, ta Slávě tam uhrála víc. Defender Svetozar Markovič transfers to Viktoria Plzeň. UEFA Europa League after 7 years in Plzeň is the ticket information. Brej Pilsner. Oni budou hrát proti United. Dostanou od Antonio. Oh my god, Kámo, this is my Anto- first Antony- ever recording Extreme Demon. Yes. Very good, very good. Anton jim dá hat-trick, dá tam 40 000 poslav na to, kámo. Oh god. Kdy jim tam hodí. Takže konečně se mi povedlo, vole, nahrát Extreme Demona. God damn, boys. Jak se to tady dělá už, vole, tady. Takhle jsem na tom zatím statistikově. Jo, bohužel. Tohle je můj první nahraný Extreme Demon. Asi to někoho nezajímá, to je úplně jedno, vole. Děkuji za pozornost. Kurva, teď to, vole, nesmím u píčovi uložit.